kapitola 0 až 20b, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Nakresli na osu a napiš. No, než se pustíme do osy, trošku se procvičíme v orientaci na číselné ose. Tak, 19. Juj. Tak, tady je 10 na té silnější čárce, tady je 20. Ano, to není dobře, tak o jednu méně. Výborně. Mám 19. Ukazuj taky. 20. To je tady, výborně. Jedem dál. 18. Máte? 19, 18. To by mělo být tady správně. 4. 1, 2, 3, 4. Ukazujete také sem? Výborně. 5. Tak to je hned zatím. 3. Na začátku osy. 1. No to jsou jednoduché příklady. 8, tak to už je tady těžší. 6, tak to si musím odpočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukazujeme sem a máme to správně. Ještě jedno, dvě a jdeme zpátky. Jdeme zpátky do cvičení druhého, abychom si mohli ukázat, jak ho budeme dělat.

13 14 15 16 17 18 ale to je zajímavá řada. Ta skáče po třech. 0 a 3 a 3 je 6 a 3 je 9 a 3 je 12 a 3 je 15 a 3 je 18. Kam skočíme ještě, když přidáme 3? Nevím. Zkuste to zjistit. Podíváme se na červenou. Řadu 5, tak to nemusím odpočítávat. To je 1 před 6, 10, to je 1 za 9, 15, tak to už tady máme, a 20, 19, 20. I tahle řada poposkakuje přesně po 5. 0 a 5 a 5 je 10, a 5 je 15. A 5 je 20. Kam pak bychom skočili, kdybychom přidali 5? Nevím, zkuste.